Zdravím vás u dalšího videa. Dnes tady máme opravdu velmi levnou PCP větrovku s názvem Niš od tureckého výrobce Kral Arms. Tato větrovka je vhodná pro všechny začínající střelce, kteří chcou začít s PCP větrovkami, případně nějaké víkendové nebo jako druhá vzduchovka do rodiny, pro děti a tak dále. Jak vidíte, vzduchovka je osazená plastovou pažbou, má pistolový úchop, mě velmi dobře sedí do ruky, uvidíme, jak to bude při střelbě. Spoušť je kovová, zde se nachází také manuální pojistka, která je vyznačena červenou barvou. To je jediné, co mi neladí do oka. Určitě si to poté každý může přebarvit. Když přejdeme dále, přebíjení je pomocí bočního závěru, který má 4dobý chod. Samozřejmě zasunete dozadu, vložíte zásobník dopředu, zatlačíte první diabolku do hlavně a závěr, když zacvaknete dolů, uzavřete tím komoru. Vzduchovka má také regulovatelný výkon od 7 do 35 joulů, pouze pomocí tohoto bočního kolečka, takže velmi jednoduché. Na hřbetě zbraně se nachází dvě montážní lišty, jak 22, tak 11. Já mám dneska 11. 22 lišta je také umístěna ze spod, je to velká výhoda. Jak jsem zmínil v předešlém videu, měla by to být dneska každá dražší větrovka. Jak vidíte, má to i tady ta za 8000, protože střelba s bipodem je velmi pohodlná a nemusí si to zákazník poté řešit sám. Kartuše má objem 280 kubických centimetrů a vystačí vám na 100 plnohodnotných výstřelů v plném výkonu. Na konci je manometr, který ukazuje aktuální stav v kartuši. Hlaveň je klasická, není dvouplášťová, avšak na konci hlavně se nachází závit 1,5 NF. Takže všem doporučuji, kdo se chystá střílet v plném výkonu, dokoupit externí moderátor hluku. Utlumí to až od cca 80%. Dnes si ukážeme střelbu na 25 a 50 metrů. Sám jsem zvědavý, jak tato větrovka v této cenovce bude střílet, tak pojďme se na to podívat. Tak, když máme na 25 metrech, budeme střílet s klasickými JSB Jumbo Exact, 5,5, váha 1,0,3 gramů. Máme zde také chrony, takže změříme ústěvou rychlost a energii. Výkon máme nastavený na maximální. Poslední pátá rana, zatím jsou střela, můžu si říct, excelentní. 3 rany v jedné díře. No, překvapila. Za 8000. Pojďme se každopádně podívat, co zvládne na 50 metrů. Tak, dobijeme si zásobník. Teď máme na 50 metrech. Těch 25 metrů mě opravdu překvapilo. Jsem zvědavý, jak se ukáže na 50. To přebíjení jde trošku stuha. Možná to tím, že je to první nebo nový kus. No ale vidíte, že na 50 metrů energie 35-36 joulů, rychlost 270 metrů za sekundu.
Zatím výsledek je velice obstojný. Tak, máme 5 rán, pojďme si zhodnotit střelbu. Tak přátelé, tohle je výsledek 25 metrů a zde 50. Absolutně nechápu, vzduchovka za 8290 korun. Nevyčištěná hlaveň, vytažená z krabice. Těch 50 metrů je naprosto excelentních. Zde máme porovnání s Air Maxem Kritem. Zde akorát jsme měli použít jiné diabolky a trošku ještě poladit výkon. Každopádně tohle na 50 metrů, myslím, že to vypovídá samo o sobě. Jediné mínus je tuhé přebíjení, tuhý chod závěru. Každopádně výsledek vidíte sami. Love took us for a ride that we never dreamed.